Takže ahoj lidi, vítejte u nového videjka a dneska to bude po dlouhé době ze Stumble Guys a dneska to bude s Jupiterixem, kterého dneska neuslyšíte a uvidíme, co to teda bude za mapu, tak jsem zvědavý, co to bude. Don't fall a je to 1v1, takže uvidíme, jak to půjde. Tady když tak Jupiterix, ten Venoli a yes, dobrý. OK. Trochu menší lagy, nevadí to, i tak to dáme, takže oh shit, dobrý, op, yes, super, tak. Takže stačí jenom počkat. OK. Tady si takhle pěkně přejdu. Tak a tady yes, dobrý. A jo. Vyhrál jsem, takže je to 1-0 pro mě. A OK. Tohle bylo lehký. Takže uvidíme, jak to půjde a ozvu se vám v další hře. A teďka jdeme teda na druhou hru. A jo, jsem zvědavý, jak to půjde. Hraje se do 3 bodů. A to se ještě uvidím, možná to ještě v průběhu videjka to zvýším, aby to nebylo krátký, ale uvidím, ale minimálně bych to viděl tak na ty 3 hry. A taky teďka se uvidí, jakou mapu to vybere a asi to vybírá jenom ten blok dash a OK, tak pokud to bude jenom blok dash, tak by to nemuselo být až tak těžké, OK. No a jestli se vám videjko ze Stumble Guys bude líbit a nejenom tady na V1, ale klidně můžeme i normálně, tak to určitě napište dolů do komentářů a já bych natočil víc videí ze Stumble Guys a třeba i víc shortů tady z této hry a zase jsem vyhrál. OK, tak tohle je lehký a jo, ozvu se vám teda v další hře. OK, tak už se napojujeme do druhé hry a očividně to furt jenom vybírá ten dash, takže jo, já si myslím, že tohle není až tak těžké a měli bychom to na pohodu zvládnout, takže jo, takže počkáme, než se to načte a už to vybírá dash, OK a yes, je to tam a jo, tak teďka si to zkusím udělat těžší a tím, že zkusím takhle, jo, ne, už on, tak jak menší lagy, ale OK, takže to je 2-1 pro Jupiterixe, nebo vlastně 2-1 pro mě, on má jeden bod, takže OK. A jo, teďka se uvidíme v další hře. OK, takže to je zatím 2-1. A ještě tak 2-3 hry, uvidí se podle toho, jak se to bude stíhat a jo, teďka by to mohlo být bez lagu, takže OK. A jo, už to je, takže uvidíme, kdo teďka vyhraje a jdeme na to, tak super a yes, jdeme na to, tak OK, tak já si to zase vezmu tudyma, tak dobrý,
a já půjdu... Ne, ne. Dva dva, ale nechci o tom mluvit, proč jsem to udělal, ale jo, nestihl jsem to jaksi vytočit, no. Takže to je teďka 2-2 a já bych to asi viděl už, no, na tu poslední hru bych to asi už viděl, protože aby se to rozhodlo, kdo vyhraje, jestli já nebo Jupiter X. A samozřejmě pokud u něho nemáte odběr, tak určitě mu tam ještě dát, protože si to vážně zaslouží a vlastně bez vás a bez něho bych nebyl teďka tam, kde jsem teďka. A OK, let's go. A teďka to opět vyhrajeme. Takže já asi radši půjdu prima, abych zase neriskoval. Jo, teďka musím takhle. OK. Dobrý. A snad vydržíme co nejdéle oba dva a tak. Dobrý. A tady to vlastně stačí přeskočit a jo, takže teďka je tady, takže to prorazím a takže teďka tak a dolů, takže no, začíná to být už složitější, ale furt nic, co se nedá zvládnout, takže asi tak a teďka jsem se ztratil, ale našel jsem se, takže dobrý a pojď. Pojď. Jo, yes. Come on. Pojď. Yes. Kam teďka je to jako dost napínavý a... Jo, teďka se oba dva snažíme. A jo, dáváme to super. Ne! Tak jako... No, to je jedno, tak prostě... Teďka mi to nevyšlo. Vyhrál Jupiter X. 3-2 a pokud se vám toto videjko líbilo, můžete zanechat like, odběr, popřípadě i zvoneček a uvidíme se u dalších videí. Zatím čau.